Čau. Už jste si asi všimli, že já strašně rád píšu, a když píšu, tak píšu ingoustovým perem. Tahle ta záležitost je pro mě srdcovka víceméně od Gimplu. Koupil jsem si pouzdro, ale to není všechno. Hele, prvně musím zaflexit. Tady mám pera, který jsou víceméně jakože, mm, řekl bych už v archivu. Tady mám pera, který aktuálně používám. Pelikán, Parker, Parker. Tenhle ten Parker je můj obrovský oblíbený. Neskutečně se mě líbí kvůli hrotu, kvůli tomu, jak vypadá. Budeme ostřit? Mohli bychom ostřit, ne? Co? Ne, nebudem? Budem, super. A i se s ním krásně píše. Asi ještě trošičku dám víc světla, ať se nám na to líb kouká. A dneska semka do mojí aktuálně využívané uh, fronty, do mého zásobníku, přidáme něco velmi pěkného. Značka, která je obecně hodně známá. Tušky, pera, propisky, za dobrý ceny, pěkný designy, ale tohle je trošičku v jiný level. OK, tady mám pero, který je poměrně těžký, je celokovový. Tady v opatroníž mám několik bombiček velkých. Což je absolutně super. To je prostě zálohovka, to se hodí vždycky. A mám tam ještě pístovou náhražku za bombičky. Tohle vypadá úplně stejně jako bombička, akorát vycucnu a následně nacucnu. OK. Pojďme se na to podívat. Já pro tuhle tu záležitost mám nachystaný zase další speciální ingoust a je to Waterman červený ingoust. Strašně se těším, až to s tím vyzkoušíme. Hohoho. OK. Máme aspoň trošičku na sáto. Vtáhneme si, jak nám to nedělá neplechu. Odložíme ingoust. Tohle zkusím postavit takhle, třeba to nespadne. Super, nespadne. Pero. Co je tady napsaný? Seriový číslo, označení, štítek prostě. Když tak schovat. To paro je neskutečně sympatický. Je takový zase trošičku atyp, což já mám rád. Poměrně lehko se zavře a otevře. Ale je tam klik, je to slyšet. Stejně tak, když si dám ten vršek tady. Klik. Jo, dosedne mi. Takže je ten vršek psaní nespadne hrot, 14 karátový zlato a zase to trošičku atyp. Pojďme si sundat víčko. Tady. Si rozšroubnu. Tady mě trošičku mrzí, že je plast. Jo, kdyby tady bylo aspoň něco kovového, abych měl jistotu, že ta životnost tam bude krapet delší, tak v pohodě, ale to by zase byla jiná pálka za to pero. Usadíme bombičku. Nebo bombičku píst. A chvilku si počkáme, já si zatím donesu papír. Wow. Akorát, že tam mám nasátej, já si myslím, že tam mám nasátej modrý ingoust. Že tam byl nasátej modrý ingoust. Ale co musím nechat teda? neskutečně dobře se s ním píše. Úplně jenom ten hrot položíš na papír. Teď asi to světlo vypnem, že? To bude rozumnější. Slova jenom ten hrot položíš na papír. Ty brdějo. Vůbec není potřeba na to pero nějak tlačit, vyvíjet na něho tlak, cokoliv. Když vezmu v potaz tohle pero, Tak tady je mi to obdobně příjemný, ale mám pocit, že to lami pero klouže ještě jako o kousíček víc. Aha by nebylo špatný používat vršek, který tam patří. A když vezmu třeba v potaz tohle pero, což je Parker, tak. Ten vyloženě potom tom papíře jako kdyby škrtá, jo. Ten je, ok. Ten je takový, jako bych řekl, z nich nejhrubší. Tenhle ten Parker. Tady tyhle ty dvě pera bych si tipnul, že jsou si hodně podobný. Tohle to píše malinko silnějc. Jo? Tady mám tu čáru krape silnější, což jako není na škodu. Jo, je to vidět. Spousta lidí si u tohohle pera stěžuje, že je hodně těžký a díky tomu, že tady není žádný zhrubení, tak ten kov má tendence klouzat v rukách, když jsi spocenej. Já s tím jako zatím problém nevidím, protože tady je nějaká zarážka a kdybych se doklouzal až sem, tak jsem pořád schopnej s tím nějak psát. Každopádně to pero není potřeba držet nijak řekl bych násilím, Není potřeba s ním nějak extrémně pracovat, protože fakt jako... Když budu chyt na kaligrafii, tak ho prostě v pohodě můžu použít na kaligrafii. Není potřeba ho držet nějak z hurta, dávat mu zabrat, tlačit na něho. Fakt píše skoro samo, bych řekl. Doslova bych řekl, že píše skoro samo. Ale nevím, jestli jsem barvoslepej, nebo... Do tohohle musíme přijít. Do téhle té barvy. To bude bomba, až se tam dostaneme. Až budeme v té červené. Až se to propíše, rozepíše, a já jsem zase jako čunča. A až projde ta náplň, která tam byla, nebo ten základ, který tam byl kvůli rychlému nasátí náplně. Světle modrá, fialová, červená tmavě modrá, černá. Já jsem obrovský spokojený. Jo. Ještě teda vezmu toho pelikána, jak to vyzkouším na porovnání. Ten pelikán mně přijde podobný s tímhle perem. Mně přijdou velmi podobný na styl psaní. Takový trošičku škrtavější. Takový ten dojem, jako když píšeš s husím brkem. Jo, no, je to krásně slyšet. Tady je to obdobný. Tady jsme vlastně na zlacené iridiové špičce hrotu. Tady když budeš víc škrtat na jednom místě, tak prostě poškodíš ten papír. Jo, prodřeš se tím papírem. Tady u těchto těch dvou per se spíš dostanu s ingoustem skrz, propíšu se skrz, než abych rozrušil ten papír, abych ho rozdrápal. Jo? To sami si myslím tady. Jasně. Kdežto u tohoto pera, a už cítím, jak trhám papír už... Přitom se se propsali jenom trošičku, ale ten papír je nacupovaný. Hej, toto prostě musím nechat. Přitom tohle je pero za co 150 euro, a jinak se dá koupit pod 100 euro, ale bez úpravy se zlatem. Prostě čistokrevně nerez ocel. To je absolutní pecká, Mně se to hrozně líbí. za mě velká paráda. A je příjemně těžký v ruce. Třeba tohle pero, jak je celý epoxidový, tak je takový strašně lehoulinky. linky. Máš pocit, že vlastně nic nedržíš. Je takový až, až jako bych řekl, možná i nepříjemně lehký. Jako neuvěřitelně lehký. Takový zvláštní pocit. Ale ty hamatnější, těžší pera, mě vyhovují trošičku víc. ale toto je opravdu velmi příjemný napsaní. Ten level té lehkosti. Já si myslím, že to je jediný pero, který mě bude psát jenom tím, že ho položím vlastní vahou. Ještě tohle. A třeba tohle vůbec. Tohle nebude psát vlastní vahou. A to musíš trošičku zabrat. Jo, na to musíš trošilinku zatlačit. Ten pelikán hm, taky potřebuje trošilinku. Trošilinku pomoct. OK? Tak to je další taková samoučelná uchylárna do mojí sbírky. Nečekal bych nečekal bych, že u budu moct hledat něco takového, takhle zajímavého. Fakt ne. Když tak vám zase hodím dolů pod video odkaz na Amazon, kde jsem to koupil. Jako za mě jo. Za mě dobrý. Co si o tom myslíte vy? Propiska, tuška, pero, nebo prostě tablet, počítač a klávesnice. Jděte mě vidět do komentářů. Jinak na YouTube zároveň s tím dejte odběr, like, sdělte tohleto video, zazvoňte na zvončí jak neměnete další videa, přijďte za náma live na stream na Twitch a čekněte mi kofi. Za každou podporu budu mega happy, mějte se krásně. Čau, čau, čau. Rozmazlujte se.